jsem si Karol, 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 Karel naš spolu a my jsme spolu. Teď já aspoň jich trošku uvidím. Dobrý den, Čeněk. Tady je Vlna. Ale haka bude taky dobrá. Generálka, kluci. Teď a tyhle se připojíš. Kdy? No hned, jak oni řeknou. Hii, tak ty ještě uděláš. Ringa pakia, váva takia, kakioného ký. A na to druhý už pojedeš kakioného. A mám nějak... Jo, haka nesmáš, děláš to dobře. Kakioného. Ale haka vás musí dostat z hrdel, jo? Musíte pořádně do toho zařvat. Z plic, z plných plic, to se nedá dělat na půl. Haka nejde dělat na půl, haka nejde dělat kamate, kamate, kora, kora, to není ono. To prostě musí zařvat, až tě budou bolet hlasivky, jo? Věřím vašemu lídrovi. Matěj? To je lídr. Normálně to bývá nejstarší malost týmu, no. A teď
pro kamery, kde je nejlepší pozadí, Davide, aby to za náma bylo? No ale tamhle jsou nějaký stehna, ukažte mi stehna na mě, stehna vystrčte. Stehna. Tak, dobrý. Připravený. Tak a Třebo, pojď chodit takhle, pojď se. A my jdeme dozadu teda tamhle. Je to tak. Hele, my vám budeme pomáhat hlasama, jo? Připravený, kluci. Připravený. Davide, jenom, aby bylo vidět, kolik nás tady vůbec je, jo? Jo. Že to děláme všichni. Takže kluci, jsme připravení, kamera je připravená, mikrofon. Tak Střevo, držíme ti palce, kamaráde. Všichni jsme s tebou. Karite! Karite! Come out! Ringa pakia! Wawa takia! Kakio ne hoki! Kakio ne hoki! Kamate, kamate, kaorako! Kamate, kamate, kaorako! Tenete, tangata! Výborná haka, kluci, parádní, moc se vám to povedlo. Tak, paráda. Fajn, kluci, pojďme, začneme den. Hele, jdeme za Ivem, pojďte tamhle. A bude se pak ještě zkoušet. Nejdřív mi řekni celý jméno, prosím tě. Matouš Frič. Matouš Frič? Uh-huh. S měkkým Frič? S měkkým i. Dobrý. Řekni mi, za co hraješ? Za Vyškov. A jak dlouho? Hraju 6 let, teďka to bude 7. No a pověz něco píhace, no, co to pro tebe znamená? Haka, že? Tak to, on je to vlastně novozélandský tanec domorodců. Vlastně to, je to bojový tanec, který vlastně řvali buď před bitvou nějakou, nebo když se vraceli vlastně z kořistí. A vlastně pravděpodobně nejlepší tým světa je to tančí před každým zápasem oblek, takže vlastně se si tak nějak řekli, že by bylo pěkný to tady zatančit ten tanec, takže v podstatě je to taková v podstatě podsta tomu týmu a je to prostě, je to sranda. No, ty jsi lídr toho, ty jsi to překvíkoval, co tohle. Já jsem lídr toho, no, tak nějak jsem byl jedinej, komu se do toho chtělo. Ono to, tak naučit se ty texty a tak nějak všechno to tady odeřvat před tou kamerou, tréma. Trémy se nebojím, takže. No, umíš se třeba do toho vžít jako oni? Já si myslím, že jo, mě docela naskakovala husí kůže a líbilo se mi to, jakože dovedu si představit, že bych vážně teďka šel do boje. Dobrý, perfektní, děkuji. Jo. Děkuji. A Yves má dnes nejstarší skupinu, to znamená moc skupinu, jo? Máme před sebou, že jo, malí dělají nejkratší časový úsek, takže ostatní až odejde auto. Ive, kde budeme? Tady? Tady. Já si doběhnu pro kopačky ještě, jo? Mám si doběhnout pro pití? Ano. Pití. Samozřejmě, máte 2 minuty a 30 minut. A rande tady, okamžitě. Kdo je Honza? Ty jsi mě říkal, kde se jmenuje Honza? Ne, on zatím musí říct, který trenér, já nevím, já nedělám akademii, Ive.
Dobrý. Je to stejný? Asi ne, moc. Hej, vezmu, to je stokrát rychlejší. Zaží přibližně stejný. Obraz, počkej. Počkej, tady je až další. Tady je máme trochu malý. Můžem? No řekni mi, co vlastně za ten týden ty kluky jste schopný naučit? Tady rozhodně nechceme suplovat celý ten sportovní rok, protože to za týden se dá stihnout jenom omezená část. Ale proto jsme téma celého kurzu, celý akademie nazvali radost z rugby a péče o detail. Takže klukům spíš ukazujeme různý aspekty trénování, aby se vlastně inspirovali a aby to bavilo. Jaký kategorie teda tady máte a proč jste takhle volili? Děch je vlastně hodně, v podstatě jste pokryli, že jo, celý ten tu mládež. Tak jedná se zejména o talentované děti, který tady máme, pro který Karel pomohl vytvořit i fond, aby se jim pomohlo se sem finančně dostat. A máme tady děti, které mají rugby natolik rády, že to vyměnili za ostatní tábory. No, a ten věk? Kategorie jsou od U7 až po U19, takže od 7 do 19 let. Máme je rozdělené do 4 tady skupin podle kategorií a zatím to funguje výborně. Dobrý. Kecám, není to U7, jsou tady U9. Tak nevadí, to tam to můžeme navázat. Já to řeknu ještě jednou. Jo, ne, a taky s tím tématem jsem to řekl blbě. Takže celý jsi řekl blbě. Dobrý, tak. Tak je to radost ze hry a radost detailu. Dobrý, tak, já to řeknu ještě takže jednou, jaký teda máš kategorie a moto tady toho celého týdne teda? Kategorie máme od U9 až po U19, čili 10 let. A máme je rozdělené do 4 skupin, kde ty nejmladší jsou zajíci, ty nejstarší jsou moskyti, protože nám trochu pijou krev. A motto celého tady toho týdne je radost ze hry, radost z rugby a radost z detailu. Aby kluci si vyzkoušeli nové postupy se špičkovými trenéry a inspirovalo je to vlastně na celý rok. Dobrý, perfektní. Do you want to be here? You don't look. It's your choice. Okay, right. So far the game, how are we doing? Doteďka, jak šla ta hra? Some good things, okay, some things that need to get better. So how can we raise the standard of it? What do we need to do? Can I get more louder? Yeah, okay, so talking is a good thing. Víc mluvit, že to je dobře. Can play our team. Right, more movement, guys. We've got to work harder off the ball. So if I pass to you, okay, I just can't stand here.
I've got to run and get over here so I can take another pass. What do you need to do? To pohybu, zvolíte míš, nemůžeme se stát na místě, musíme přemístit, nabízet se, jo? Right, so I want to use a bigger space and I want more movement. We're going to keep going for 2 minutes and then flat out for 2 minutes and then we'll talk about how we're going. Yep. Right, spread out. Dvě minuty a pak si povíme, co to je. Hop, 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 pojď tam se! Jedna, dva, tři, čtyři, pět, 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 Hej, tady jo! Tady! Okay, 1-0, brilliant. Well done, guys. Excellent. Blues, spread out. Who wants it? Me. Talk. Play on. Okay, where's the space? Where's the space? Come on, move it away. Move it away. Don't pass it back in there, right here. Oh, dear me. Play on. Hop, druhá. Good work. Well played. Good. Come on. Good lad. Well done. That's better. Okay, well done. Well played. Move down. So what's not a good pass in this game? Co není dobrý pas v týře? Přidávka. Nadál. Up. Yeah, nadálku, horem. If I'm going to pass to you, okay, I'm not going to throw it up there, am I? What's going to happen? I have to say a prayer for that to get there. So, if I want to pass to you, what do you need to do? Show me. If you want to pass, what do you have to do? Good, in here. Good lad. Right, we move, yeah? Okay, play on. Go, play on. Get it into space. Get it into space. Talk as well. Well played. Tak operovat. Get to him fast, so he shouldn't. Good answer. They must be in his side. Yeah. Okay. So we've got to get there quicker, and we've got to all move. Good answer. Right, so, you know what you're doing? Okay, right, play. Right, stop there, guys. So, if we do that slowly, what's going to happen? They will go around there. Yeah, so pass me the ball. Okay, so it's got to be Jedna, bang. Okay. Where's the space? Where's the space? Good. Good lad, put it down. Put it down and pass. Good. Good. Get into space again. Good lad. Play on. Play on. A já mu tam nahrál, on je směrný tou Křišťochovi. A on byl tak líný. Hi, how you doing? Yeah, not too bad. How do you enjoy this camp? It's fantastic. I've really had a good time. The kids have been great as well, really well behaved, worked really hard, and a credit to the guys really. I've been on a few camps in Czech and this is by far the best that I've been on, for a number of reasons, but would you like me to say a few? I would like to ask you, how did it happen that you are in Czech Republic and with Jan Macháček? Long story. About 9 years ago, I work in rugby in the UK, and we were supposed to be going to Italy on tour, and the flights got cancelled at 2 weeks' notice, and we got given the choice of Barcelona or Prague, and we chose to come to Prague, and had a good time, and I'd done some coaching on that first trip, and I've just been invited back ever since, and I bring my school here every year, but I actually coach the national under 20s as well, so I do quite a lot of work here now. And what about Yves, because he's from France, you are from England, is big rivality? No comment. Are you? What time of night is this on? Will I be able to say it? No, he's a very nice guy.
France and England, not the best of friends, but big respect in rugby terms, both ways, I think. It's a good rivalry. And which way of making rugby is better? England way or? Well, I thought you might ask me that, and I've just had a look online. And the stats, England have won 53 and France have won 27, so that speaks for itself. Yeah. And what about the Czech rugby? Getting better. There's a few, these guys here, Jan Makáček and the other guys, very, very passionate about improving Czech rugby. There's a few people standing in their way, making it difficult for them to do that. And but I think to get 80 guys here this week, you know, the little guys all away from home to play rugby speaks volumes of the good work that they're doing. And I think it will improve if this camp keeps running. Perfect. Thank you very much. Okay, thanks, guys. Thanks. Thank you. Cheers. Můžeš? Mhm. Jak se jmenuješ? Max. Můj Maxim. A celým jménem? Maxim Aschenbrenner. Ježišmarja. Německý příjmení. Dobrý. Jak se ti líbí tady ten kemp? Je dobrý. A co se ti líbí nejvíc? Že máme dlouhý odpočinek, takže to jako není všude spěchat a takhle. No a ty chceš hrát rugby i do budoucna? Kam to chceš dotáhnout? Na Nový Zéland. A proč Nový Zéland? No, protože tam prostě hrajou nejlepší rugby. Prvně začnou v Anglii, pak do Francie a pak na Nový Zéland. A jak dlouho hraješ rugby? Teďka to bude 4 roky, až mi bude 9. srpna. Dobrý. Tak to hraju od 5 let. Děkuju ti. Naschledanou. Sundejte kluci rozlišováky, ať máme vedro. Je to v pátek odpoledne. Tak pojď, Ondro. Zkus se zařadit, někoho šikovného na začátek. Ne, tak rychle, ne, tak rychle. Jeďte si trošku pauzičku. No, šup. No. Tak, ten, kdo odcvičil, se bere si míč. Dvěma nohama do kruhu. Kdo má balón? Jiníku pořád rovně, jo? Pořád se dívat dopředu. Zvedni hlavu, dívej se dopředu, dívej se na mě, no, pojď, čup, a musí to být. Zajíci, zvedněte hlavu, zajíci. Výborně, krásný, Jendo, krásný. Ještě to dokončí. Ještě. Měl puštění. Dobře. Ty jsi komunikoval? Ne! Ty, ty tady musíš hitat s maximálnou rychlostí, rozumíš? Rozumíš? Pojďte se, pojďte se. Já jsem zlatý. Vy, Češi, jako u nás trochu ve Francii. Pruse, takhle. To není útok? To není útok? On nemá pohyb. On nemůže být nebezpečný, rozumíte? Ale nasoval, ty jsi rozuměl? Co chci? Pozor, teď! Hele! A ty jsi byl šikmo. Rozumíš? Přihrávka musí být takhle. Nikdo to nesmí, nikdo. Tady je socha. To je na HOV. Rozumíte? To nesmí být. Stále s maximálnou rozběh, s rychlostí a tak dále. Nedávat do stojáku. Kdo nerozuměl? No můžeš. Nedávat do stojáku, to tak znáte, ne? To vám říkají i u nás, čeští trenéři. Nedávat do stojáku, výjat do toho. Já preferuju například
jsem s tebou a já preferuju, tak jdeme. Nevadí, kaž tu na to momentálně. Protože potřebujeme taky chyby. A abychom my, trenéři, mohli vyšetřit a tak dále. Nevadí, ale přihrávka byla dobrá, to je moje chyba. Protože neměl dost rychlost a nekomunikoval. Tak! A to je jiné, no rozumíte? Rozumíte rozdíl? Jo. Máte ještě, naposledy máte míč ještě. Jdeme, pohyb. Nevadí, momentálně nevadí, ale super kluci. Dvě přihrávky, velmi efektivní a vy jste mluvili, trochu vy jste křiž. Křičeli. Rozumíte? To znamená, řeč, jazyk, nevadí, to může být čínský, francouzský, španělský, Tadžikistán a tak. Kašleme na to, ale to musí být komunikace. A? Jestli jsem jako zvíře, už to je pozitivní. To je velmi pozitivní. Já vypadám debilný, ale nevadí. A kde oni? A oni tady. Rozumíte? Teď. Naposledy a pak druhé cvičení. Naposledy máte míč dvakrát. Vy jste obrance. Dvě vlny. Pozor! Kluci, pořád držíme tu lajnu. Nesmíte chytat. Kluci, neskladáme. Nesmíte chytat míč, dobře? Pozor, pojďte. Jdem proti. Co máme? Pojďte, zaberte. Pořád držte tu lajnu. Pojďte. Vy jste na záchod. Hele, letiště! Tři letadla jsou připraveny! Čekají! Komunikace taky očima! Jste hodně energický, to je váš styl? Ano, to je můj styl, ano, stále. Já jsem zapalený do rugby, už 45 let a tak dále. A například manželka říkala velmi často, Yves, ty umřeš na hřišti. Já jsem odpověděl, ano, Františku, ale to je super smrt, dobrá smrt, souhlasím. Jsem normální. Co je nejdůležitější, jak to těm klukům podat, co je nejdůležitější při tréninku? Nejdůležitější je používat volný prostor, protože neumí. Francouzi umí trochu a Češi velmi často nic neumí vzhledem k prostor, volný prostor. Volný prostor existuje stále vpravo nebo vlevo, ale když nemáme komunikace, to není možné. Vy jste konstatovali, ale několikrát, když oni proniknou a pak vnější prostor používáme díky přesnou přihrávce, to je super. Jak to, že umíte česky takhle? Protože jsem nadšený dvakrát do rugby a do jazyky. Když jsem měl 11 let, já jsem měl super učitel němčiny. A říkal nám, to bylo rok, představte si, rok 53. Kluci, válka je definitivní, skončí a tak dále. Evropa
bude se stavit, se bude stavit, to je vizionář, vizionář. A kluci, musíte, němština je velmi důležitá, to je normální jazyk a tak dále, ale musíte mluvit minimálně francouzsky plus tři nebo čtyři jazyky. A to bylo zpráva, tady. A pak pomalu, já jsem učil sám. A pak já jsem učil ruský, protože to azbuky a tak, to bylo zajímavé pro mě. No ale a proč čeština? Čeština je čeština. A tatínek a matka, jsou komunisti, nesmíš se učit rusky. Aha, nesmím, uvidíte. A sám jsem, jako v tajemství, já jsem se učil, pak v maturita jsem měl dobrý výsledek, a pak český. Na hřiště, stále na hřiště, jak se říkne. Nemluví ani jedno slovo, první rok v Praze, já jsem byl jako francouzský trenér, to bylo rok...